Varianta koronaviru označovaná jako Delta už se podle Státního zdravotního ústavu stala dominantní variantou v Česku. Laboratoře ji našli v 70 až 80% vzorků, které analyzovali takzvanými diskriminačními PCR testy během posledních 2 týdnů. V jednom případě zachytili zdravotníci taky takzvanou variantu Delta Plus, a to u pacientky v Jihomoravském kraji. Takzvanou britskou variantu, která byla v Česku dominantní v minulosti, teď obsahuje jen asi 10% vzorků. Podrobněji s Nadeždou Sojkovou, vedoucí virologické laboratoře Fakultní nemocnice Bulovka. Dobrý den. Dobrý den. Jak překvapivé pro vás je, že se varianta Delta stala dominantní a možná dalo se tomu nějak zabránit? Tak pro odborníky to překvapivé asi není, protože vlastností virů je, že se mohou neustále měnit, a zejména RNA viry k tomu mají větší náchylnost oproti třeba DNA virům, protože polymerázy, které ovlivňují replikace viru, tak právě způsobují určité defekty a následkem těch defektů jsou třeba bodové mutace. Pojďme si říct, co o této variantě Delta všechno víme. Jaké má vlastnosti, jaké má příznaky, jak moc je odolná vůči očkování nebo prodělání nemoci? Varianta Delta zatím víme, podobně jako bylo u britské varianty, že je tedy infekčnější, že zřejmě tedy ty mutace, které proběhly, ovlivnily schopnost uchopení tedy nebo napadení buněk tímto virem a tím pádem došlo k větší infekciozitě díky té mutagenitě zvýšené u RNA virů. No a co se týče očkování třeba nebo rezistence vůči očkování nebo po proběhlé nemoci, tak tam víme, že teda může vznikat určitá tedy odolnost tohoto viru vůči očkování nebo vůči terapii, ale výhodou nebo zatím tedy u nás aspoň víme, že průběh onemocnění je mnohem mírnější, než byl u onemocnění předchozími variantami, a je to také možná dáno tím, že spíše onemocní mladší populace než starší, která je ve větší míře očkovaná. Navážu na vás, říkala jste, že průběh je mírnější. Spojujete to i nějak s očkováním, že díky tomu je mírnější? A nebo zkrátka podle vás obecně ta varianta Delta způsobuje mírnější průběh? Zatím si myslíme, není to ještě úplně jednoznačné, že je to právě dáno tím, že je větší promořenost lidí, že máme lidi tedy, nebo u nás případy onemocnění u očkovaných, objevily se, ano, ale skutečně jsou ty průběhy mírnější, rovněž u lidí, kteří už prodělali předchozími variantami viru, tak to onemocnění mají lehčí. Nemáme prostě těžké průběhy, aspoň tedy u nás na Bulovce. Když říkáte, že je infekčnější, tak ministr zdravotnictví Adam Vojtěch řekl, že její reprodukční číslo varianty Delta je 8. Platí to za vás? U nás můžeme říct jedině to, že z počtu vyšetřených vzorků je to zhruba asi 3000 za týden, tak máme asi 2% pozitivů. A z těchto pozitivů máme 99% té varianty Delta. Takže určitě bude infekčnější, než byla ta britská mutace, protože tedy napadá spíš tedy skutečně lidi tato varianta Delta. Zmínila jsem, že se v Česku vyskytla i varianta Delta Plus, tak pojďme si ji představit. Jak je nebezpečná oproti té původní a v čem se liší? Tak u nás zatím nemáme o tom žádné informace, o kolik je nebezpečnější nebo v čem se liší. To skutečně nedokážu, ani jsem si zatím nenašla konkrétně nějakou publikaci, kde bychom zjistili, v čem je infekčnější, zda došlo teda k zásadnější mutaci, než bylo u té indické varianty. Tady skutečně vám nedokážu odpovědět, jestli je nebezpečnější. Nevím.
A dokážete říct, jestli nějakým jiným způsobem reaguje třeba na očkování nebo prodělání nemoci dřívější? To taky zatím nemůžeme říci. Je taky asi problémem trošku to, že ne všechny laboratoře posílají vzorky k dovyšetření tou diskriminační PCR, čili těch mutací Delta Plus jsme skutečně zachytili zatím jenom jednu v České republice a moc tedy zkušeností s ní nemáme. Takže zatím se ani nedá říct to, jakou šanci má se rozšířit, postupně převládnout. To skutečně nedokážeme předpovídat, protože života schopnost této další mutace zatím ještě nebyla potvrzena, protože případů není tolik. Ať už jde o Deltu nebo Delta Plus, tak zatím jde o výsledky z diskriminačních PCR testů. Tedy pokud se bavíme o tom, že varianta Delta převládla. Tak ty diskriminační PCR testy, jak přesnou informaci nám dávají? Diskriminační testy jsou vlastně orientační testy, které nám neřeknou konkrétně, která to je mutace. Můžeme vylučovací test cestou dospět k tomu, že teda se to týká té indické mutace Delta a potom musíme tedy ty vzorky poslat k sekvenování do Státního zdravotního ústavu a to sekvenování trvá poměrně dlouhou dobu, takže zatím ty výsledky ještě třeba nemáme, ty přesnější z těch celogenomových mutací. Dá se říct, které další varianty bychom měli sledovat? No určitě sekvenování je důležité z hlediska epidemiologického a z hlediska právě připravenosti těch společností, které připravují vakcíny, abychom tedy mohli potom, nebo ty společnosti, které vyrábí vakcíny, provést nějaké úpravy zásadnější ve vakcínách, anebo vlastně pomohou ty sekvenační pokusy k tomu, že se zjistí nebo potvrdí nutnost třetí dávky třeba očkování. Díky moc za váš čas i informace. To byla Nadežda Sojková, vedoucí virologické laboratoře Fakultní nemocnice na Bulovce. Děkuji za pozvání. Naschledanou.